Vážení přátelé, přeji vám dobrý podvečer. Dnešním hostem studia Beta je publicista, pořadatel třeba Příčov, aktivista Michal Semin. A já mu teď volám přímo do vysílání tedy. Tak uvidíme. Haló, haló, slyšíme se? Dobrý večer, já vás slyším. Já vás taky slyším. Dobrý večer, pane Semine. Já jsem uvedl náš pořad jako publicista, pořadatel, jeden z pořadatelů akce v Příčovech. Co jsem zapomněl ještě? Já myslím, že to jste tak asi vystihl docela dobře, tak může, dá se zmínit třeba akce Dost. Místopředseda Hnutí Dost. Moje role v pořádání Příčov je víceméně spíš okrajová. Máte pravdu, jsem jeden z těch, kdo má možnost zasáhnout do příprav, ale za jakoby pořadatele bych se nepovažoval. To zas úplně ne. Takhle, hlavní pořadatelem je paní publicista, vydavatel časopisu a tak dál. Ano. Ano, protože hlavním pořadatelem je paní Alice Tomková, to nám je celkem jasné, tady to několika říkáme. Nicméně, pane Semine, my jsme se tam viděli na té akci v Příčovech, já si myslím, že byla povedená ta akce, a protože jsem nehrožil od té doby s nikým, kdo s tím měl co dočinění, tak bychom měli zhodnotit, jak to vidíte vy, z hlediska jednoho z těch, kteří se podíleli na tom setkání, a měli bychom si o tom trochu popovídat. Tak jak jste viděl vy, já osobně jsem odhadoval, musím předeslat, v tom nejvyšším diváckém, řekl bych, zájmu, že tam mohlo být kolem 1500 lidí. Myslíte, vidíte. No já jsem se teda vlastně o to ani nepokusil. Myslel bych si, že méně, ale máte pravdu, může to se pohybovat až v této výši, protože tam zdaleka taky nebyli všichni celý den, že jo, někdo přijel třeba jenom na část. Ano, takže já si ano. Umím představit, já bych řekl, že třeba tahle částka, který jste zmínil, že odpovídá tomu celkovému počtu návštěvníků. Nevím, jestli v jednu chvíli, ale na rozdíl od vás, já jsem se to vlastně nepokusil ani počítat. Ale řekl bych, já nevím, jestli jste byl taky loni. Byl. Tak, a řekl bych, že letos jich bylo rozhodně nejvíc. Ano, bylo, v loni jich bylo víc. V loni jsem se bavil s pořadateli, někteří lidé se tam u nich prezentovali, tak v loni mi říkali pořadatelky, která tam paní, kterou se známe, tak tam seděla, tak říkala okolo tisícovky, ale to, že to bylo mnohem to bylo více. Ano. A já jsem to vzestupnou tendenci. A je to docela pochopitelný, protože vlastně uprostřed toho léta to je takový opravdu magnet, který mnoho lidí vlastně přitáhne. Chtějí se potkat i mimo demonstrace a vůbec chtějí se potkat. Jo? To si myslím, že je nejvzácnější asi a nejhezčí tvář, řekl bych, těch Příčov, je to prostě ta příležitost se setkat. Za to jsem hrozně vděčný paní Alici, že nám vlastně umožní, že nám poskytne svůj prostor tak velkodušně a že lidé, kteří spolu jsou třeba během toho roku ve spojení jenom telefonickým nebo po mailu a podobně, že alespoň jednou do roka mají možnost se prostě jako setkat. Měli jsme opět díky štěstí na počasí, že jo? Takže nám, na rozdíl od druhého ročníku, kdy nám to celé propršelo. No to bylo, to bylo hrozný. Ale teď pamatujete si, taky jste tam. Ano, byl. V podstatě... Tak myslím, že to proběhlo velmi důstojně. Já si myslím taky, že to proběhlo velmi důstojně. Mám potom k tomu nějaké dotazy další, ale chtěl bych jenom potvrdit vaše slova, že mnozí z těch návštěvníků využili tohoto setkání, aby se potkali s těmi, kdo tam zaprvé vystupovali, anebo i s námi ze Svobodného rádia, protože my jsme tam měli, mnohdy jsme ani nemohli sledovat vystoupení těch panelistů,
protože ano. Tam byl zájem o to, aby si lidi popovídali s námi. Bylo to velice ano. milé, všem moc děkuju touto formou, touto cestou a už i jenom toto splnilo ten svůj účel. Tak, ale pane Semíne, mám přece jenom jeden takový dotaz, co mě zarazilo. Já, když jsem se bavil už před časem s někým, nevím teďka, jestli to byl Stanislav Novotný nebo někdo jiný, nevím, nebo Petr Žantovský, nevím, tak to, myslím, že Petr Žantovský na těch, jsme se o tom bavili, na těch cenách toho Kameria, tak, že to je apolitická akce. Já s tím naprosto souhlasím, tam by měli být odborníci a proto mě zarazilo, že tam vystupovala předsedkyně politické strany Trikolora. Jestliže to bylo apolitické a z ostatních politiků tam nevystoupil jako panelista ani jeden, kromě kandidáta na prezidenta Josefa Skály, který dostal jako vsuvku prostor s kandidátem na senátora za Prahu, myslím, že 10, Jiří Kobza, tak jinak tam byli sami odborníci naprosto skvělí a paní předsedkyně Trikolory. Mě to trochu zarazilo, tak se ptám jako z jakého důvodu. Jasně, rozumím. Já si to pokusím vysvětlit. Ano. Ta akce, já bych to trošku terminologicky upřesnil, ta akce vlastně nikdy nebyla apolitická. Ona není jako stranicky zaměřená. Není zaměřená na podporu jakoby těch stran nebo není spojená s propagací jako stranický politiky, ale a politická mít nemůže, že jo? Protože všichni se vlastně, ty panely jsou nějak komentují stav politiky. Tak v tomto smyslu to je samozřejmě politická akce, ale vlastně se jakoby bráníme se tomu, aby se z příčov nestal nějaký jakoby tlampač nebo tak, prostě politický meeting v tom stranickém slova smyslu. A máte pravdu, byla tam paní Majerová, předsedkyně Trikolory, ale bylo tam víc předsedů vlastně těch stran. V tom mém panelu se měl taky Jindřicha Reichla, což je vlastně předseda. Ano, vidíte, strany pro. Ano. Pravda, původně byl vlastně zván ještě v době, kdy ta strana založena nebyla. Jo? Takže, a pak tam byl taky v tom posledním panelu věnovaném vlastně jakoby mládeži v alternativě a v tom vlasteneckém prostředí byl ještě Libor Vondráček, jo? Což je zase předseda Svobodných. Takže tohle samozřejmě to je každý rok, je to vždycky na lékárnických vahách. Přemýšlíme, protože asi si umíte představit, jak to je náročné zohlednit všechny ta přání, požadavky, protože jsou jenom čtyři panely, den není nafukovací a v příčovech by rádo promluvilo třeba 60 lidí v těch panelech. A my se ještě snažíme to vlastně každý rok měnit, taky se nám to ne vždycky podaří, jo. Ale aby to nebyly stále vlastně ty stejné tváře. Jo. A my se nebráníme tomu, aby tam ti předsedové politických stran vystupovali, ale nechceme, aby vystupovali stranicky. Takže třeba, to jste si možná všiml v tom mém panelu, i když byli vlastně jak Reichl, tak Majerová, tak vlastně jsem... Zadání bylo jasné na prahu velkého resetu a obou jsem očekával a vlastně si vyžádal příspěvek na toto téma. Pan Reichl mluvil o zavádění digitální měny centrálních bank, že jo? Paní Majerová se zase věnovala celému tomu konceptu toho velkého resetu a historických precedentů. Takže vlastně ve svých příspěvcích jako nijak nehovořili o svých stranách, což byl víceméně z mé strany, nechci říct požadavek, ale přání. A jediný skutečně politický, abych řekl, projev v příčovech letos měl Jiří Kobza. A to neříkám to, já jsem rád za to, protože to, co tam zaznělo, tak bylo inteligentní, moudré a tak. Ale to svým způsobem byl takový jediný předvolební, mohu-li to tak říct, proslov. Jo. A Libora Vondráčka jsem neslyšel. Já byl v podobné situaci jako vy, že
jsem taky neměl tu možnost si tam v klidu sednout někam pod tu nádhernou lípu a poslouchat ostatní panelisty. Něco jsem slyšel, něco ne, těším se, že si něco ještě poslechnu ze záznamu. Ale věřte mi, že tohle je vždycky a že čelíme jako přípravný výbor vždycky takovým tolika různým požadavkům a pak jsou, někteří lidé jsou pochopitelně zklamáni, že jo, protože a to teď nemyslím, jenom nemířím na ty panelisty, ale i na návštěvníky příčok, že jo, někdo se těší na toho, někdo zase na to je logické, ano, a to je pozvali tohodle, že jo, a tak. Takže to prostě to tak je, to tak bereme jako takový úděl, že se nemůžeme jakoby zavděčit všem, ale chceme opravdu z toho mít takový v dobrém slova smyslu jarmark. Svobodné prostředí, kde se ty lidi mohou potkat, že nikdo nikomu nebrání do příčov přijet. Nikdy tam nebyla žádná a ty seš kdo a prokaž se nám a tohle. Je to vlastně v jistém smyslu vlastně to může být až považováno i skoro za riskantní, že my opravdu nevíme, kdo tam přijíždí. Že? Ale nestalo se zatím, teda s výjimkou toho těch prvních dvou ročníků, kdy to bylo spojeno i s nějakými jako protesty takových těch té krajní, takových těch extrémistů prostě z prostředí Prague Pride a podobně. Jo. Ano, vlastně letos byl klid, že jo, po téhle stránce a mohli jsme se opravdu věnovat tomu připravenému programu. Takže jsem jako moc rád, že vám to přišlo užitečné a milé, no, nám taky vlastně celá ta atmosféra byla zpříjemněna i třeba tou hudbou toho písničkáře Jorka. Já nevím, jestli jste měl možnost slyšet, to jsou vtipné písně. Slyšel, ano, slyšel. Nebo i to divadelní představení, že, které tam bylo tak jakoby zdánlivě improvizované, možná bylo do jisté míry, ale že se to celé neneslo v tom vážném duchu, jako čeká nás strašlivý podzim a v zimě všichni zemřeme prostě hlady a zimou. A jasně, mluvilo se o tom zhlubok, jako nikdo neutíkal před prostě tou realitou toho těch hrůz, které nám tato vláda, ale potažmo samozřejmě ti, kdo jí jakoby, kdo jí pasou, jo, ze zahraničí, ano. Co nám vlastně připravují. O tom se mluvilo, myslím, poměrně teda jako do hloubky, ale zároveň prostě s určitým úsměvem, nadhledem, noblesou, tak to, myslím, má být. Já bych měl ze svého pohledu jeden návrh na příští rok. Ano. Už já jsem tam byl, kromě jednoho ročníku, myslím, že třetího, jsem tam byl vždycky a byl to ten ročník, jak tam měl původně, byl ohlášen Václav Klaus mladší a já jsem tehdy prohlásil tady v rádiu, že nebudu propagovat, protože to děláme přímý přenosy, takže nebudu propagovat člověka, o kterém jsem se byl přesvědčen, že není vlastenec. A podle jeho prohlášení, které potom vydával jakoby předseda Trikolory, nakonec tam nepřijel, ovšem já už jsem tam taky nebyl, to je jedno. Ale nepřijel tam. A místo něho přijel Tomio Okamura. Ano, přesně tak, místo něho já tam nebyl teda. Ale víte, co mi tam trošičku chybělo? V současné době, pane Semíne, tady máme ohromné nebezpečí vzniku opravdu ošklivého válečného konfliktu. A chyběli mi tam vojenští odborníci. V loni jsem tam hovořil s panem Števcem. Ano. Ten tam sice nebyl jako panelista, ale přece jenom se o něj lidi zastavovali, bavili. Letos jsem ho tam neviděl, nevím, jestli tam byl, protože my jsme se třeba neviděli s Ivanem Kratochvílem. Že jo? Ale jestli by nestálo za to poslat jednoho z našich nejlepších analytiků vojenských, Martina Kollera. No, to díky za tenhle podnět. Ostatně budu rád i třeba za další a poprosím i všechny posluchače, když ať už tam byli nebo nebyli a sledují to třeba jenom potom ze záznamu, když budete mít ty podněty, tak klidně to můžete i na mě se obrátit. Pak případně můžu nadiktovat svou e-mailovou adresu nebo tak, ale protože samozřejmě my tu zpětnou vazbu potřebujeme. A máte pravdu, tohle téma je vlastně hodně důležité a možná by si to prostě ten panel zasloužilo.
Oni jsou i jiná témata. Na nás se třeba obraceli zase zdravotníci, že jo? Ano, ano. Ale měli bychom mít nějaký panel, kde nějak zreflektujeme celou tu covidiádu a upozorníme na to, na případná nebezpečí té pandemické úmluvy globální, která se připravuje. Určitě taky. Ale jak to udělat, jak to dostat do jednoho dne? No to právě já vím, no ano. Jo, stejně tak bychom třeba rádi panel, kde představíme vás jako různá média a internetová rádia a podobně. Stejně tak mám v hlavě, že by bylo zajímavé i pozvat víc třeba nějaké přátelé třeba ze Slovenska nebo udělat i třeba speciálně slovenský panel a představit vlastně té naší vlastenecké scéně naše přátelé, spolubojovníky ze Slovenska. Těch nápadů je víc a určitě ten váš je cenný a mě, jako taky bych to tam rád viděl, tohleto téma ze sporu. Protože to je opravdu velmi závažné. Velmi závažné. Máme tady opravdu, aspoň já znám nejvýznamnější dva, je to Martin Kollera a pan Štefec. Ano. A říkám, vloni tam byl, hovořili jsme spolu na základě své domluvy, tady u mě vystoupil v rádiu. Mm-hmm. Pan Koller tam nebyl, letos jsem je tam neviděl ani jednoho. No nic, jdeme na další téma. Teď se blíží, máme dneska 18. Co nevidět bude ta ohlášená demonstrace v Praze na Václavském náměstí. A teďka pominu všechny peripetie, které jsou kolem toho se vyvíjely, jako například to, že pan organizátor tvrdí, že mu SPD ukradlo slogan na prvním místě Česká republika. Tedy ten slogan, já jsem mediální partner SPD, takže vím, že tento slogan oni používali hned od svého vzniku. Takže, SPD. A ano, SPD. Používala tenhle slogan, jo. Takže ho nemohli panu Vrábelovi ukrást, jo. Ale nicméně, já vítám všechny akce, které by směřovaly k tomu, aby si tahle nejhorší vláda od vzniku samostatného Československa, nejhorší, tak aby si uvědomila, že ona tady má být pro lidi, ale ona tady pro lidi není, ona je proti lidem. Takže jak se díváte na podobné akce, vy, bojovník tady za spravedlivý život v České republice, stejně jako my? Já se na tu demonstraci určitě chystám a obracím se i na svoje přátele, aby tam přišli. Samozřejmě zase někdo může pak namítat, může mít nějaké výhrady k někomu, kdo to pořádá, jak to moderuje, nebo kdo tam vystoupí, ale tak je to vždycky s každou demonstrací, tak to bylo i během vlastně během té covidiády, že ne vždycky byli všichni prostě s průběhem těch demonstrací spokojeni. Zpravidla to tak je, že ta nejlepší je, ta první je vždycky nejlepší a ty další navazující většinou už jako slábnou. Jo? Ty lidi se opakujou, argumenty se opakujou a počty lidí řídnou. Jo? Čili, ale dlouho tu nějaká opravdu reprezentativní demonstrace nebyla. A tohle snad je jakoby příležitost, kterou je třeba chytit za pačes. Já myslím, že je jakoby dobře, že to neorganizuje žádná politická strana, že to by možná zúžil ten okruh lidí, který by se té demonstrace chtěli zúčastnit. Ale pokud vím, tak jako organizátoři pan Vrábel a pan Havel Jiří se obrátili vlastně na všechny vlastenecké strany, tedy samozřejmě i na SPD, aby na té demonstraci vystoupili. Já nejsem organizátor, takže netuším, kdo tam vystoupí, kdo nevystoupí, ale tuším, že minimálně Jiří Kobza, pokud to nebude přímo Tomio Okamura, tak jako s účastí SPD se zcela určitě počítá. Takže nevím, ale myslím si, že je důležité, abychom v takových přelomových důležitých okamžicích nebo možných bodech zlomů se dokázali prostě někde jako společně veřejně vystoupit. To si myslím, že po téhle stránce je protože jestli se nás tam sejde, řekněme, jenom pár tisíc, jo, tak to
tak to bude vidět, že to prostě buď to neumíme, anebo že není vlastně po těch našich, po tom našem programu poptávka. No. To by bylo, to bychom byli asi zklamáni. No. Takže z toho důvodu si myslím, že i lidé, kteří mají nějaké třeba dílčí výhrady, tak prostě ať se v tuto chvíli jakoby si řeknou, no tak já to dám stranou, teď nám jde o společnou věc a pohádat se o tom můžeme nakonec až potom. Jo. A prostě a na ten Václavák dorazit. To si myslím, že by bylo asi jako to nejlepší, co můžeme pro to udělat. Já vím zcela určitě, že se dostaví Jiří Kobza, protože jsem s ním o tom hovořil, a vím zcela určitě, že se nedostaví Tomio Okamura, který má už dlouhodobě naplánovaného něco jiného. Jasně. A protože jasně. Tomio je člověk, já ho znám velmi dobře a řadu let, protože se často vidíme, ale voláme si i a řešíme spolu různé věci, tak to je člověk, který vždycky za každých okolností drží slovo, které dal. A jestliže on řekl, že třetího, aniž by tušil, že nějaká tato akce bude někde, protože se blíží totiž komunální volby a Tomio Okamura je na roztrhání, protože se snaží obět co nejvíc republiky kvůli komunálním volbám, protože i tato demonstrace je kvůli komunálním volbám, aby tato pětikolka neuspěla v těch komunálních a senátních volbách a neničila ten stát ještě více, než ho ničí teď. Takže tam vím určitě, že tam bude generál Hynek Blaško za europoslanec SPD a bude tam Jiří Kobza. Mám ovšem informace, že o Jiřího Kobzu na pódiu není zájem. A abych se vám, pane Semíne, přiznal, tak mě to docela mrzí. A znova říkám, nebudu tady rozebírat všechny peripetie, protože Svobodné rádio se snaží spojovat, nikoliv rozdělovat, spojovat. A tak říkám, ať tam jsou všelijaké nesrovnalosti a já nevím ty, je to potřeba, aby tam přišlo co nejvíce lidí a aby jasně dali najevo této protilidové a protičeské vládě, že už jich máme dost. Ano, ano, já s váma souhlasím, já o tomhle nic nevím, co říkáte. Mohu samozřejmě se nejen zeptat, ale mohu. Ne, já to vím přesně, já mám veškeré prostě informace. Ano. Určitě je dobře, aby tam za SPD někdo promluvil. Myslím si, že Jiří Kobza je skutečně ta jako vhodná osoba. Ano, já si to myslím taky. Myslím si, že tam určitě promluví. No, takže uvidíme, jak to jako proběhne, ale kdyby to mělo proběhnout bez SPD, jako, tak je to chyba, tak je to špatně, protože je to v tuto chvíli jediná vlastenecká strana v parlamentu. Možná, že se jí tolik nedaří v posledních letech podchytit tu, v dobrém slova smyslu, ulici, protože SPD, i když před mnoha lety, že jo, když tak taky pořádali třeba různé veřejné akce jako demonstrace, tak v poslední době už tolik ne, takže je přirozené, že vlastně tohle vákuum vyplňují jako jiné subjekty, ale tyto subjekty, marná sláva, pokud to jsou teda politické, stranické subjekty, tak si prostě musí přiznat jeden holý fakt, že jsou prostě ve volbách neúspěšní. A že buď jako jednotlivé strany, nebo i v celku vlastně nejenže nedokážou překonat tu 5% hranici, ale ještě odsávají vlastně hlasy od SPD. Že? Takže to je problém, kterému prostě čelíme před každými volbami. Jestli se prostě podaří buď to někde nějakou synergií prostě dosáhnout dobrého výsledku, anebo v tom optimálním případě domluvit se i na společné kandidatuře. A tady já vidím letos určitý jako pokrok, jak v komunálních, tak v senátních volbách, kdy si myslím si, že jsme v tom i jako akce dost sehráli určitou roli,
kdy se podařilo asi tak ve 2/3 třeba těch senátních obvodů se opravdu domluvit na společné kandidatuře, na společném kandidátovi. Takže někde je to kandidát SPD a podporují ho ty menší strany. Někde je to zase třeba, já nevím, paní Majerová, právě ano, předsedkyně Trikolóry, kandiduje v Olomouci s podporou SPD. SPD přesně tak. A to je a přesně cest... v komunálních volbách, že jo, v Praze, v Brně, společné kandidátky. To, co se nedaří v těch sněmovních, a tam je to jako, tam je to pochopitelné, tak aspoň tady v těchto těch volbách založených prostě na tom postupování třeba do druhého kola, tady je to prostě důležité. Je jinak velmi, to hrozí, že tam nebudeme mít nikoho. Je velmi přínosné a velmi to kvituji, že se domluvila SPD a další strany, mám teďka na mysli hlavně Trikoloru, že nebude dít to, co se dělo při posledních volbách do té třetiny Senátu, že se v podstatě stavěli vlastenečtí kandidáti proti sobě. Přesně tak, přesně tak. A vymlátili se, že se nedostali do druhého kola. Proto jsem velice, velice přivítal, že se domluvili a že se konkrétně mezi Trikolorou a SPD navázala spolupráce v senátních volbách a nebudou postaveni kandidáti proti sobě, ale naopak budou tam vždycky vybraní kandidáti z jedné té strany s podporou té druhé. To je přesně to, tak, co jsme potřebovali tady udělat. Ano, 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 ano. Naprostý souhlas, pane Kapale. Naprostý a navíc, jak tady říkal u mě v pondělí, teď tady byl naposledy Tomio Okamura v pořadu, tak v 50 městech, větších městech, má SPD společnou kandidátku s jinými subjekty. Ano, ano. Nebo teďka nevím, jestli je 350 nebo 50, ale v mnoha městech mají společné ano. kandidátky. A to je vynikající zpráva, ano. Co od těch voleb čekáte, pane Kap, jestli se můžu zeptat já vás? No, v první řadě musím říct, že mě český národ neskutečně zklamal v loňských sněmovních volbách. Já jsem mu strašlivě věřil, že český národ má put sebezáchovy, což projevil v obou přímých volbách prezidentských, a že stejně tak bude postupovat i v těch sněmovních volbách. Byl rok, pane Semíne, jsem tady upozorňoval na to, že volit ty malé strany, ty marginální subjekty, tak je jenom voda na mlýn tehdejšímu demobloku. Jak já říkal, debil bloku. Bohužel český národ se ukázal až na výjimky asi 580 tisíc lidí, že v podstatě umožnil vládu této pětikoalice tím, že 1 170 000 hlasů propadlo, bylo dané stranám, které nesplnili 5%. A to považuji za ohromné selhání českého voliče, českého národa a obávám se, aby se historie neopakovala. Proto tvrdím, pane Semíne, aby si lidé v těch komunálních volbách, u senátních je to jednodušší, tam každý musí vědět, kdo je kdo, ale u těch komunálních voleb by si měli lidé dávat pozor, a já se omlouvám, že teďka mluvím já místo vás, na to, že se tihletí politici komunální z té pětikolky velice rádi a často schovávají za určitá místní sdružení. Mm-hmm. Tak zaprvé, aby lidé pozorně koukali, protože i když budou na nějakém místním sdružení, vždycky v závorce je za kterou stranu. A když by nebyli si jistí, tak ať si to vygooglí. Ty lidi jsou dneska všichni v podstatě zaznamenáni na Google. Všichni jsme tam, vy, já, všichni. Aby se nestalo to, že se bude volit z nevědomosti nějaké místní uskupení a v podstatě se bude volit pětikolka. Protože, ale teď váš názor. Já už jsem mluvil dost dlouho. Ne, já jsem se vás
stav, že jo, na to, co, no, co těch voleb čekáte. No, tak já sám jsem samozřejmě velmi zvědavý. Máte pravdu, to, co říkáte, to platí zvlášť pro ta větší města. Jo. Asi v takových těch malých obcích, které třeba mají, já nevím, 200 obyvatel, tam nejsou prostě žádné stranické kandidáty. Ne, u nás třeba my taky nemáme. Jo. My tady máme 3 kandidátky, že u nás v obci, a všechno to jsou vlastně jako lidé bez stranické příslušnosti. Jo. Takže to nejde. Ale v těch větších městech, kde jsou ty stranické organizace, tam to tak určitě je, to máte pravdu. No. Já si myslím, že tohle bude takový průbířský kámen, tyto volby. Ano. A vlastně jako s určitým napětím je očekávám právě s ohledem na to, že buď se potvrdí nebo nepotvrdí ta moje domněnka, že prostě spojovat se před těmi volbami má smysl. Jo, pokud se ukáže, že pokud se skutečně někteří kandidáti budou úspěšní, díky tomu, že se před volbami prostě ti vlastenci dokázali domluvit na jednom kandidátovi v případě třeba těch senátních voleb, tak si myslím, že se tím prolomí určitá hradba, vzájemný nedůvěry třeba, a hlavně to ukáže cestu jakoby pro tu budoucnost. Už na to budeme moct poukázat a říct, vidíte, podařilo se to. Díky tomu, že jste měli prostě tu moudrost jako ustoupit a domluvit se. No a pokud prostě budeme nadále neúspěšní ve volbách do Senátu, což nás vlastně provází po celou dobu těch senátních voleb, tak se budeme muset zamyslet nad nějakou jinou strategií, pochopitelně. Jo. A hlavně teda potom ty malé subjekty by si vůbec měly jakoby klást otázku, jestli má smysl, aby vůbec dále existovaly. Jo. To je pak lepší, ať se transformují do nějakých neziskových organizací nebo nějakých občanských spolků a dělají nějaké přednášky, konference, semináře a tak dál, ale prostě tu politiku s velkým P prostě přenechají těm, kteří opravdu mají nějaký tah na branku a dokážou oslovit prostě dostatečný počet voličů, že jo? Což je velmi těžký, protože ten systém je nastaven tak, že nám jakoby nepřeje, že jo? No. Že nám hází dopředu klacky pod nohy. A takže hlavně uvidíme. Hlavně bych, pane Semíne, apeloval, a budu to dělat velmi často až do voleb ve svých vysíláních, apeloval na lidi, aby přišli k volbám. Já taky nemám rád Senát. Já jsem byl proti Senátu od samého počátku. Jsem tvrdil, že to je jenom trafika a vejdělečný podnik a cestovní kancelář za moje peníze. Ale protože ten Senát tady jednou je, tak vidím, co dělá za věci. Vidím, že když tam je slušný člověk jako Jarda Doubrava, tak ho teď ho chtějí, prosím vás, trestně stíhat, až mu skončí mandát, protože on už nekandiduje. A tak prosím lidi, uvědomte si, ač nemáte rádi Senát, je potřeba, dokud tady je, jít k těm volbám a ukázat těm, kterým český člověk, český národ, český stát je úplně ukradený, kteří poslouchají jenom nějaké direktivy od někud za mořem anebo z Brusele, tak aby se nestalo to, že máme předsedu Senátu, pana Vystrčila, druhého nejvyššího ústavního činitele, který byl zvolen 8,5 tisíce hlasy. No, pane Semíne, to je přeci sakra rozdíl mezi 3,5 milionu hlasů pro prezidenta Zemana, že? Samozřejmě. Máte naprostou pravdu. Naprostou pravdu. Prostě tady je zapotřebí vzít to čistě pragmaticky. Je to možnost, jak prostě do té politiky s velkým P prostě promluvit. Ve chvíli, kdy jste senátor, tak máte automaticky možnost vstupovat do celé řady procesů, kam my, nesenátoři, nepolitici, přístup prostě nemáme. Ano. A prostě začít ovlivňovat, ať už v rámci státní zprávy, nebo i když je skupina těch senátorů, tak se mohou obrátit na ústavní soud. Viděli jsme to nakonec i v době covidu, že zatímco ti poslanci s výjimkou prostě těch SPďáků a tehdy ještě vlastně několika dalších nezařazených,
v podstatě kapitulovali, že jo, a tomu covidistickému režimu víceméně se plně jako otevřeli, tak v tom Senátu se prostě našla skupina, která se dokázala vůči tomu velmi jako účinně vymezit, třeba pokud šlo o to povinné očkování, že? Například. Jo? Nebo teď tam vzniká nová iniciativa, která chce uzákonit právo platit v hotovosti. Dokonce ho dostat do ústavy, jako ústavní právo, jo? Na hotovost. A tohle samozřejmě my můžeme jako požadat na těch demonstracích do nekonečna jako chtít po těch politicích, ale nedosáhneme toho, pokud nejen v té sněmovně, ale i v tom senátu nebudeme mít prostě ten hlas svůj zastoupen. Takže to o nic toho nejde. No. Přesně tak. Teďka ale mám dost zásadní otázku. V první řadě se vrátím k tomu, jak jste říkal, že dřív SPD dělalo nějaké té demonstrace, tak mám informace o tom, že na podzim by něco takového SPD mělo udělat. Mm-hmm. A to z toho důvodu, že se domnívá, že v době léta, v době dovolených, bude účast mnohem nižší. To je jeden důvod. A moje otázka na vás. Nemyslíte si, pane Semíne, že tato demonstrace 3. září, i když já s ní souhlasím, já souhlasím se v každou akci proti této vládě, takže je poněkud předčasná, myslím, načasováním, protože všechny ty ohromné dopady na lidi teprve přijdou. Paní Pekary Adamová tvrdí, že si máme plíst svetry. Nejdřív jeden svetr a bude tečka proti zimě. A když nebude, tak se uplete druhý svetr a pak se uplete 3. svetr jako posilující dávka. No a potom by se museli plíst další a další svetry proti zimě, jinak zemřeme. Jo? Takže... Já rozumím. No, tak samozřejmě všichni jsme plni jako očekávání, že jo, jako přijdou lidi, nepřijdou lidi v dostatečném množství. Já v tom nevidím až takový problém, vlastně, protože tady máme alespoň, můžeme doufat v určitou pozitivní dynamiku, jo. To znamená, i kdyby se nás teď jako nesešel celý Václava, tak vzhledem k tomu, že v těch následujících měsících ten důvod, proč jít do ulic, bude spíš větší než menší. Ano. Tak se ta ulice může víceméně mobilizovat stále víc a víc. Jo. Horší by to bylo, kdyby to bylo naopak. Jo, že zaplníme třeba 2/3 Václavského náměstí a pak na dalších demonstracích ty počty demonstrantů budou ubývat. To se stalo během toho covidu mimo jiné třeba. Jo. A to je špatně. Jo. Kdežto tady je asi vyšší pravděpodobnost, že to ten průběh bude mít opačný. Jo, že uvidíme, nastartujeme nějaký proces, uvidí se, jak ta demonstrace dopadne, vyhodnotí se její průběh a její, jako jak to rezonuje v té společnosti. A je klidně možné, že potom na další demonstraci, kterou bude pořádat SPD, nebo zase třeba nějaký jiný subjekt, nevíme, že jo. Tady se spíš bojím toho, aby se toho hněvu lidového, který očekávám, aby se ho neuchopila nějaká dosud nám buď to jako neznámá, nečitelná struktura, ano. Nebo někdo typu jako odborový předák Středula, který si tak jako na odboráře hraje, ale jinak je, myslím, pečlivě sformován prostě Aspen institutem a podobnými organizacemi. Jo. Čili tady jde o to, abychom si potom jako tu ulici nenechali vlastně ukrást prostě někým jiným. Jo. A zcela určitě se ta druhá strana na podobný scénář taky připravuje. S tím musíme dopředu počítat. To je pravda. Já jsem chtěl jenom říct, že já bych si moc přál, aby tam na tom Václaváku bylo minimálně 50-60 tisíc lidí, aby to opravdu bylo úderné. A jedna věc,
proč očekávám, že ta bouře lidu nebo hněv lidu vypukne. Já vám uvedu příklad a nebudu chodit nějaký iluzorní nápad, příklady od někud. Uvedu vám jenom, že nám zdražil ČES zálohy na elektřinu o 200%. Vám jako myslíte doma? Ano, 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 ano. U nás doma. O 200%. Máme vyšší zálohy. Teď od léta. Ano, teďka, protože nám končila ta fixace, že jo? Takže teď jsme dostali o 200% vyšší zálohy. A to ještě nevíme, kolik, protože my bereme od ČEZu i plyn, tak o kolik se nám zvýší zálohy na plyn. A to nechci strašit teda vás, pane Kapale, ale tohle je první zvýšení teprve. To je první zvýšení. Jo, takže, aby si lidi nemysleli, že to nějakým způsobem utáhnou, 200%, to je strašlivá částka. Skutečný, no. Jo. A všechno je to a nic z toho přitom nemusí být. To no. Je na tom to nejhorší. Ano, to je všechno vina téhle vlády. To všechno má řešení, jenom nám tu vládnou lidé, kteří se tomu řešení, to řešení prostě odmítají. Programově dělají všechno pro to, aby tu naši zemi prostě dostali na kolena a tu českou společnost. Pane Sedine. Opravdu hluboce přesvědčen, protože srazit ceny elektřiny nebo plynu, to lze udělat. A máme tady, skutečně, a my jsme měli v Příčovech, že jo, tam právě byli ti, dneska už to jsou známí odborníci. Ano, nebo ano, skvělí byli. Štěpán, Noveský a další, a Jan Dejsek z těch zemědělců a tak dále. Ti všichni mají recept, oni vědí, puste nás k tomu a za měsíc, za dva je ta situace úplně jiná. Ale to by bylo zapotřebí, pokud jde o elektřinu. Odejít z lipské burzy, zastropovat ceny, vybrat si daleko vyšší dividendu z ČEZu. Úplně nepochopitelné, co oni teď vymýšlí s nějakou válečnou daní a podobně. Jenom ta terminologie, oni za každou cenu, opravdu, oni to dělají jenom proto, aby nás na do té války s Rusem jako uvrtali. My přece v žádné válce nejsme, ale budeme tady mít nějakou válečnou daň teď. No, čili pokud jde o cenu elektřiny, dá se to řešit. Ta nemusí být vystoupit prostě z prodeje těch emisních povolenek. Prostě jim říct, my už na tomhle tom prostě neparticipujeme, odcházíme. Jo? A v tu chvíli prostě samozřejmě ta cena elektřiny bude úplně jiná. V případě plynu, jak by smet. Stačí prostě domluvit dlouhodobý kontrakt s Gazpromem, tak jako to udělali Maďaři, Rakušani, teď to vyjednávají Bulhaři. A Němci dokonce. No, samozřejmě Němci mají dlouhodobý kontrakt. Ano, ano. Akorát, že jim Američan sedí za krkem a říká jim, opovažte se spustit Nord Stream 2. Jo? No protože ten... které je plný plynu a kdyby prostě jako Němec otočil kohoutkem, no tak prostě v Evropě je plyn za hubičku. Tak jo? Jako byl. A, jako byl, přesně a to tak. Už ten Gazprom na tom, teda Gazprom, pardon, RWE, na tom sprostě vydělával. Kdybychom si to nasmlouvali napřímo jako třeba Maďaři, tak jsme na to byli líp. Ale chci se vás zeptat na jinou věc, pane Semíne. Hodně se o tom zmiňujete i to. Tyhle ti naši vládní představitelé, tak ti to nemají ze své hlavy. Ty jsou přesně řízení, to jsou jenom loutky. Vycházelo to z toho po volbách, oni ze začátku vůbec nic nevěděli, tak se nic nedělo, než se jezdilo pro notičky, než dostali nějaký notace, notičky. Ale chci se vás zeptat, oni si zřejmě myslí, že jsou ti vyvolení nedotknutelní. Myslíte si, stejně jako já si to teda myslím, že to jsou jenom mouřeninové, kteří mají určitý zadání, určitý úkol a jakmile ho splní, tak budou normálně odepsaní. Myslíte si, že budou
Takový Fiala se už vidí, že dostane nějakého eurokomisaře a že bude mít doživotně vystaráno. No, do hlavy jim samozřejmě nevidím, ale možný to je, protože se prostě pohybují, chovají se opravdu jako nádeníci, jako lidi, kteří jsou najatí. Prostě zlikvidovat naši střední třídu. Ano. Zbavit nás posledních zbytků suverenity. Prostě ten národ skutečně jako zadupa do země. A oni si pak už nějak asi teda nějak poradí, já nevím, jo. Ale to je už jenom vidět jako i z výběru těch lidí, kteří v té vládě jsou, jo. Prostě, co to je za vládu, která stvoří ministrini prostě z takové paní, jako je třeba Langšádlová, no, nebo... Ano, ano. To je, nebo Černochová, to jsou prostě lidi, to jsou opravdu intelektuální giganti, to je, myslím, termín, který použil Stanislav Novotný v Příčovech. Vy jste to tady zmínil, že to je snad nejhorší vláda. Ona je nejhorší co do programu, co do toho, jako co do výsledku té práce, ale já myslím, že i co do úrovně těch ministrů, co do vzdělanostních předpokladů, jo, protože aby paní Langšádlová byla ministryní pro vědu a rozvoj, já si nemyslím, že člověk k tomu, aby byl vzdělaný, potřebuje tituly. Ale proč prostě svěřit ministerstvo člověku, který vlastně má třeba jenom střední školu? Že? To je vlastně pak už výsměch. Jo. A říká se tím, nám fakticky vlastně nejde jako o blaho téhle země. My jsme si to tady jenom potřebovali obsadit, protože jsme dostali nějaký úkol a my ho teď prostě musíme odvést. No. Já přesně tenhle ten pocit z toho mám taky. Já taky právě. Proto čím dřív budou od válu, tím líp. Já si nedělám iluze, že ti, co třeba přijdou po nich, ať už by to byla úřednická vláda, nevím, jo, to můžeme spekulovat, že to bude zásadně lepší, jo. Ale skoro si říkám, že už to ani horší být nemůže. No. Víte, ono se říká, já nevím, jaký jsou to zákony, Parkinsonovi myslím, že když si myslíme, že nemůže být ještě hůř, tak je. Já vím, no ale... Ale já mám, zeptám se vás jinak, tady ta vláda, já mám obavy, protože ona je přesně řízená sofistikovaně. Oni, ti jejich loutkovodiči, to jsou opravdu lidi, kteří to mají v hlavě dobře srovnáno. Pane Semine, nemyslíte si, že oni moc dobře vědí, že tady je nenávist voči nim velká. 72% lidí nemá rádo tuhle, v republice nemá rádo tuhle vládu. Ale nemyslíte si, že oni můžou udělat takovou habaďůru, že na oko teda jako odstoupí, ale mají připravený lidi, úplně nové, neznámé, kteří mají nepopsaný list, nic se na nich neví, ale za to budou poslouchat jako cvičeně opičky? Já se toho totiž bojím právě v té úřednické vládě eventuálně. Jasně, záleží na tom, kdo by jmenoval. Jo, jestli by to ještě stihl současný prezident nebo až ten budoucí. Já si osobně nemyslím, že tahle vláda to zabalí ještě za prezidentování jako Miloše Zemana. To si myslím, že jestli s ní něco otřese, tak to bude až někdy ten příští rok, ale tenhle podzim a zima si myslím, že to ještě nebude. Jo? Mohu se mýlit, ale oni udělají všechno pro to, aby se v té vládě udrželi. Už jenom proto, že to mají právě za úkol. Že? A zcela určitě jsou za takové úkoly taky patřičně honorováni. Tak to oni jako zase nemůžou zbalit ty fidlátka nějak předčasně. No, ale nicméně pak ten tlak může být na ně vyvíjen už tak silný, že skutečně k něčemu takovému dojít může. No. A tady od toho se potom samozřejmě, nebo s tím souvisí to, jak prostě kdo bude příštím prezidentem. Což je téma asi na úplně samostatné povídání a možná bych to tady ani úplně ještě neotvíral, ale fakt je ten, že ten budoucí prezident pak může hrát prostě klíčovou roli při sestavování té nové vlády. Budou-li předčasné volby, což by se mohlo stát asi jenom v případě opravdu, že by pod nějakým tlakem nebo na základě, já nevím, jakých
událostí by se ta 108 nějak, nebo kolik jich tam je, ta většina, nebo ještě víc. Ne, 108, že by 108. Se, 108? No, ano, já nevím, ano, že by se to prostě nějak rozklížilo, když vidíme, co, jako, že, jak, co se děje s tím stanem a podobně. Tak kdyby byly předčasné volby, tak si myslím, že vítěz předčasných voleb je v tuto chvíli zcela jasný. A pak velmi záleží na výsledku SPD. A na tom, jak, jestli by se SPD potom přímo podílela na formování nové vlády. Jo. A v tu chvíli samozřejmě ta situace už by, že SPD jako sama, že jo, vládu sestavovat nebude. To prostě takovou, bohužel, takovou ne, na to podporu ne. Prostě u nás nemá. Takže to může jedině ve spolupráci prostě s ANO a tady uvidíme samozřejmě, jaký procesy ještě v rámci ANO prostě budou probíhat. No. Ale proto taky nerozumím, teda já mám určitou, ne, že bych si na to chtěl vsadit, ale víceméně jsem toho názoru, že Andrej Babiš nebude kandidovat na prezident. Protože vůbec nerozumím této ambici. Myslím si, že on potřebuje a chce být premiérem ze zcela i jako pragmatických důvodů, že si prostě potřebuje pohlídat určitý věci, vyřešit si určitý věci, ale hlavně proto, že jako prezident on nebude mít takovou možnost prostě kormidlovat tu exekutivu, že jo? A to si myslím, že prostě ta ambice ano, tady je silná, že on to těžko přenechá někomu jinému, že jo? Že by byl takový jako prezident pozorovatel, který jako z hradu tu a tam bude ovlivňovat vládu, kterou teda povede ano, to si nějak neumím představit. Takže já si osobně myslím, že Andrej Babiš nebude kandidovat na prezidenta a že se naopak pokusí v případě těch předčasných voleb se dostat zpátky jako do toho premiérského křesla. Ale samozřejmě se můžu mýlit. Já bych řekl, že ta vaše úvaha má racionální jádro. A hned řeknu, proč, a budu rád za váš názor. Již před časem vypadlo s paní Markéty Adamové Pekary další moudro, a to, že pětikolka teď uvažuje o přijetí nějakého takového legislativního zákona, že by premiér nesměl být členem v minulosti STB, nebo různé těchto organizací. Když si vezmeme, že se všeobecně mainstream zabývá tím, jestli bude Babiš v prvním kole jednička nebo dvojka, tak oni, ty pětikolka, uvažují takhle, což by mně osobně připadalo, že máte asi pravdu. Jak to vidíte vy, tenhle no, je to, názor? Je to určitě. Já si myslím, že tak, jako tady máme Lex Babiš, tak tohle taky míří na Babiše. No, ano. Celá určitě. Že chtějí dopředu zabránit jeho návratu samozřejmě do toho premiérského křesla. Ne, nevím, že jsem nečetl, neznám ten návrh toho zákona, i když taky jsem to někde vlastně jako zahlédl, tuhle iniciativu. To nebyl návrh zákona, to bylo jenom... A nebo i prezident. Ne, tam mluvili o tam, to byl jenom takový jako slovní ten, takový nahodzená udička, s tím, že by premiér neměl premiéra, mluvili. Premiér. Čili jako o prezidenta ne, jako ne. Prezidentovi by to asi nevadilo. No, oni totiž jsou přesvědčení, že vítěz prezidentských voleb je jasný, že to je ten Pavel. A nevadí jim... Ten má přitom stejnou, teda já nevím, jestli byl Andrej Babiš agentem nebo nebyl, jo? Protože si myslím, že to pořád je věc jako otevřená, neuzavřená. Já, ale ne, co není uzavřený, co není otevřený, ale co je zcela jistý, je služba generála Pavla ve vojenské rozvědce. To je prokázaný a ani on to nějak nerozporuje. Takže, a to je prostě klasický dvojí metr, že jo, že co není dovoleno, že jo, volovi, tak, no, takže tady chystají past na Babiše,
jo, ale stejný nebo ještě horší prohřešek, ten jim nevadí u generála Pavla, za kterého teď že jo, horuje prostě Zdeněk Svěrák a někdo všechno tam. Ano, ano, ano. A konkrétně Zdeněk Svěrák, který teď se hrozně angažuje jako komunistobíce. A jak to, že mu nevadilo, že byl ve straně? No a signatář Antikarty, že jo? A signatář Antikarty, přesně tak. Tak to byli všichni. Už mu nikdo nepřipomíná. No. Tohle, no. Ne, je to všechno postavené na hlavu. Poslední dotaz před přestávkou. Pane Semíne, jak vy vidíte vývoj té situace, co se týče cen vzhledem ke střední vrstvě, ke střední třídě? Protože podle těch notiček by se měla střední vrstva dostat do té chudé a ta chudá by měla být na hranici přežití. Tak to je naplánované těmi globálními mocnostmi. No. Jak to vidíte vy? Teď jenom... Tak součástí toho velkého resetu opravdu je ta likvidace střední třídy. Že? Protože střední třída, to je ta vrstva společnosti, která se dokáže obejít bez přímé pomoci státu. Jo? Čili to jsou většinou lidi, kteří prostě nepotřebují vodit za ručičku. No? A ve chvíli samozřejmě, kdy většina té společnosti je ožebračená a je potom odkázána právě na ty almužny, které ten stát bude rozdávat. Odtud ale to je na povídání asi na jindy, že jo, ta snaha vlastně změnit celý finanční systém tou digitalizací na to, aby vlastně se zrušila hotovost a veškeré finanční transakce, včetně prostě mzdových a podobně, už byly jenom tou cestou digitální, tak tímhle způsobem vlastně si jako to obyvatelstvo zotročit, dostat ho do tohohle toho vlastně podřízeného, plně podřízeného postavení, že jo? Kdy se lidi budou opravdu, začnou bát se projevovat svobodně, protože jim potom ten stát, nebo ten, kdo ten stát bude v tu chvíli řídit, tak nebude prostě posílat ty digitální, ty peníze, že jo? Na ten příslušný účet. Takže tohle všechno samozřejmě je součástí této velké pěrestrojky globální a tomu je zapotřebí se prostě, jak jen je to možné bránit. To zcela určitě. Jo. Jinak já nejsem jako ekonom, takže nejsem schopen posoudit, nakolik mohou ty ceny ještě vystřelit, jo, a jakých komodit a podobně. Takže samozřejmě, že ta inflace je poměrně vysoká a když ta centrální banka česká dělá určité kroky jako k ochlazení té ekonomiky, tak si myslím, že ta nákladová inflace, ta bude nadále ano, ano, ano. Si přítomná právě skrze ty ceny těch energií, že jo, které jsou právě uměle navyšovány a nikoli teda válkou nebo tím, co se děje na Ukrajině, ale primárně Green Dealem a celým vlastně tím přechodem té průmyslové ekonomiky do téhleté zelené, pokrokové, já nevím, jaké, že, čtvrté průmyslová revoluce a podobně. Takže v tomhletom ohledu si myslím, že ty vysoké ceny energií, které teprv přijdou a nebudou s náma rok, dva, ale oni chtějí, aby s náma už zůstali navždycky, tak nám samozřejmě tu cenovou hladinu budou potom, to se promítá potom do všeho. Že? Jo, a takže říkám, nejsem ekonom, ale osobně, pokud někdo těmhle velkým resetářům nezlomí obrazně řečeno vás, tak nás asi jako nečekají příliš poklidné roky. No. Tak máme 20. hodinu, takže si dáme, pane Semíne, teď hodinky přesávku. Já vás vypnu a pak bychom mohli pustit písničky, protože říkám... Pak zase zapnete, a pak vás zase zapnu. Jo, hergo, to se mám. A ve čtvrt na 9 se budu těšit zase na slyšenou, ano? Ano, to je cíl těch velkých resetářů. Že? Ano, to je, ano, ano, já vás vypnu, ale budem se o tom ještě bavit po přestávce. Tak se jo, budu těšit. Tak budu těšit, zatím. Zatím.
Tak ano, máme po přestávce. Ještě jednou dobrý večer, slyšíme se dobře? Ano, slyšíme. Tak, já vás slyším tedy aspoň. Ano. Já vás taky slyším, já jste dobře. Pane Semine, já jenom tady řeknu posluchačům, že můžou samozřejmě psát SMSky nebo i volat na telefonní číslo 731 720 756, ale já mám ještě jeden závažný problém v souvislosti s tou demonstrací. K tomu jsme se v podstatě nedostali v první polovině. Jedná se o to, že tato vláda na nějaké demonstrace vyloženě kašle. Jím je to zkrátka jedno. A já jsem si tak maně vzpomněl na Francii Macrona a na ohromné dlouhotrvající demonstrace žlutých vest. Tam protestovalo, to bylo 500 000 lidí, bylo tam 750 000 lidí. A byly tam brutální zásahy policie, byly tam dokonce mrtví, zranění. A Macron si z toho nedělal vůbec nic. Myslíte si, pane Semine, že i velké, mohutné demonstrace, a já znova říkám, nejsem proti tomu, ale že tuhle tu vládu, která má hroší kůži, že k něčemu budou ty demonstrace, že se ta vláda zalekne té zloby lidí? To je výborná otázka. No. To samozřejmě je otázka, ta je zcela na místě. No. Tak popravdě řečeno, abych byl úplně upřímný, tak myslím si, že i kdybychom zaplnili Václavák, tak to samozřejmě ta vláda, s tou vládou to ani nehne. O tom si nedělám vůbec žádné iluze. Jo. Máte, jste připomněl Francii, nakonec vidíme, Macron je opět prezidentem. Ano, ano. Nakonec máme tady, sice se jedná o úplně odlišnou skupinu, ale milion chvilek, že jo? Tak jim se podařilo, to byl poměrně impozantní úspěch, to jim jako musíme přiznat, zaplnit tehdy tu Letnou. No, Andrej Babiš se jim vysmál. Udělal dobře teda, musím říct samozřejmě, jo? Jako, ale bylo vidět, že ani plná Letná prostě tu vládu nepoloží. Takže ani já si nemyslím, že my můžeme tu vládu jenom na základě prostě nějaké jedné vydařené demonstrace přitisknout ke zdi a donutit jí, aby odstoupila. Takhle naivní nejsem, ale myslím si, že prostě přesto důležité ten tlak vidět, protože my nevíme, co se bude dít dál, že my nevíme důležité, co se bude dít i za našimi hranicemi. Prostě v celé Evropě se ta situace bude nějak radikalizovat. A možná, že teprve v součinnosti taky s těmi událostmi v zahraničí třeba nakonec něčeho dosáhneme. Že? Tak jako si nedělám iluze o tom, že bývalý režim před rokem 89, že ho položil na lopatky prostě demonstranti tehdy na Václavském náměstí. Jo. Ne, to bylo domluvené. Takže samozřejmě tady byla nějaká dohoda v těch vyšších patrech moci globální na tom, že se prostě změní společenské poměry. Jo. Ale je možné, že vzhledem prostě k tomu, co nás všechny čeká, a to ve velké části Evropy, je možné, že prostě nějaké společenské procesy se mohou být nastartovány, které pak umožní vlastně, nebo můžeme pak přispět vlastně i tímto tlakem k tomu, že k nějakým politickým změnám dojde. Ale jinak je ta vaše poznámka zcela na místě a taky bych tlumil jako taková očekávání, že když nás prostě bude hodně, tak že budeme mít do půl roku novou vládu nebo dokonce vlasteneckou vládu a tak. Takže to ne. Ale na druhou stranu prostě, i kdyby to byl donkichotský boj, tak si myslím, že stojí za to prostě veřejně ukázat, že si prostě nenecháme, víte co. No. Přesně tak, ale ještě teďka vám nastíním svou tezi. A bude mě zajímat váš názor, pane Semine. Já se totiž domnívám, že na
této demonstraci 3.9., ale jestli budou i další, tak před volbami toho 24. září, nebo tak nějak kolem 24. září, tak že by tam měly padat totiž zásadní věci. A to, aby se nabádali všichni, kdo tam budou, a všichni, aby to říkali všem, aby se šlo k volbám. Ano, masivně, ano. Aby se šlo k volbám. Já se totiž domnívám, že žádná třeba půlmilionová demonstrace s tou vládou nehne. Ale co jí rozkolísá, to, když se začne ten tlak vyvíjet v těch partajích ze spoda. A kdy se začne vyvíjet ze spoda, když ti jejich členové, který mají dneska koryta na radnicích, placená, dobře placená a můžou tam dělat ty svý šméčka, když by na ně díky volbám o ty koryta přišli, tak potom by oni tlačili na ty nahoře, tedy na tyhle tu představitele, co jsou ve vládě a ve sněmovně, a chtěli by to změnit. A protože ta zlost, a jak jde o peníze, tak to je vždycky vážné, tak ta by mohla vést k rozkolísání té jednoty. Ulice to neudělá, ale ulice může pomoct nabádat co největší počet lidí, aby šli k volbám a nevolili jediného senátora, jediného zastupitele všude na obcích, o kterém budou vědět, že je součástí té pětikolky. Co říkáte na tuto tezi, kterou jsem tady přednesl? No, já myslím, že na ní není chyba. Já ji podepisuju. Určitě to tak je, jako ve chvíli, kdy ta partaj nebo to vedení partaje prostě zjistí, že ztrácí jakoby podporu té veřejnosti a prokáže se to prostě na volebních výsledcích, no tak v tu chvíli samozřejmě oni budou nucený prostě buď se chovat jinak, že jo, nebo ne, to skutečně může vést k nějakým společenským otřesům za situace, kdy teda opravdu na podzim, nebo spíš až v zimě, nebo na jaře, tady opravdu bude lidem úzko, tak si myslím, že případná jakoby porážka volební v těch komunálních a senátních volbách, takže by v těch stranách mohla vést prostě k nějakému napětí a k nějakým vnitřním konfliktům a to by bylo jenom dobře, že jo? Protože v tu chvíli oni začnou ztrácet půdu pod nohama a začnou být nejistí, budou dělat chyby a ta jejich popularita se bude víceméně už jako bude dostracen. Čili tohle je určitě to velmi správný, co říkáte. A právě já se domnívám, že by toto mělo tam zaznívat na těch demonstracích. To znamená rada, jak se zachovat, jak z toho ven. Protože opakovat na každé demonstraci, já jsem se koukal na záznam demonstrace teďka nedávno 16. na Staromáku. Oni tam, ty mluvčí, všichni, ti řečníci, tak hovořili jenom to, co všichni víme. Já ano, jsem čekal... To je špatně, že jo? Já jsem čekal, s čím přijdou. Nepřišli s ničím. Ale tady, když jsem tomu dělal velká propagace, by mělo zaznít požadavek na to, aby se co nejvíce šlo k volbám. Protože, jak říkal prezident Zeman, když se ho někdy nějaký šturáci ptali, jak se dá tato vláda, tak když se hovořilo o Babišově vládě, jak se dá odstranit. No a co říkal Zeman? No, dvěma způsoby. A teď prosím, cituji prezidenta Miloše Zemana, prezidenta republiky, abych nebyl zase obviněn z dalšího trestního činu. Prezident Miloš Zeman těm študákům odpověděl dvěma způsoby. Buď demokratickým, to znamená volbami, no nebo nedemokratickým Kalašnikovem. A protože nikdo z nás nechce mít tady po ulicích Kalašnikovy, o kterých se obávám, že s těmi válečnými v úzovkách emigranty z Ukrajiny jich tady bude pěkná spousta, že se tam rozdávali, tak nám zbývají ty volby.
jestli tam budete vystupovat, na té, demonstraci? Měl bych být jedním z těch řečníků, no. Pane, takže díky za ten podnět, já ho sdílím, takže můžete se spolehnout, já to určitě nezapomenu, tuhle tenhle důraz. Budu tam velice rád, protože já to považuji za radu, návod, jak se z tohohle toho sajrajtu, který nám tady vládne, jak se toho zbavit. Podívejte se, můžete tam použít i ten příměr. Podívejte se na kdysi Věci veřejné. Ty ze začátku vypadaly jako jednolitej, docela zajímavý subjekt. A pak začal tlak ze spoda. A jak to dopadlo? Najednou se oddělili z nich, se Věci veřejní, se oddělili ty lidem, jak ona se jmenovala, už ani nevím, ta asi týdenní ministryně obrany, Karolina Pík. No, jak se jmenovala? Karolina Pík. Ano, Karolina Pík, ano. Tak asi týden byla. A dneska Věci veřejné jsou v podstatě pryč. STAN, na rozdíl od Věcí veřejných, je mafiány řízený a mafiány zřízený politický subjekt. Protože už se dneska ví, že od samého začátku roku 2009, když to Polčák za Zdíkem zakládali, tak byli už řízeni a placeni Redlem. Je potřeba to tam říci, protože demonstrace mají dvě, aspoň se, a to je moje otázka, jestli to cítíte stejně, mají dvojí účel. Za prvé dát dohromady co největší počet lidí, stejně smýšlejících, a za druhé přinášet rady a nápady, jak řešit situaci. Takže jestli tam budete vystupovat, prosím vás o to, abyste nezapomněli říct, že nejdůležitější je dojít těm k volbám a volit mimo koalice, pěti koalice teda. Přesně tak. Určitě. Určitě. Já jsem si o té přestávce, co jsme měli, tak ano, jsem zaregistroval, že na protiproudu, ale možná jste si taky všiml, že protiproud začal tak jako experimentálně, zkušebně najíždí na televizní vysílání, nebo takové prostě internetové vysílání. Teď tam Petr Hájek si povídá s Jiřím Havlem, což je jeden z pořadatelů, jeden z těch dvou hlavních pořadatelů té demonstrace. Ano. A je to asi 3/4 hodinové povídání, jsem zaregistroval. Ještě jsem neslyšel ani vteřinu, tak až skončíme, tak se na to asi podívám, protože celé je to věnované vlastně té demonstraci 3. září. Takže a já myslím, že vaši posluchači protiproud asi čtou, sledujou, že jo, tak myslím, že taky občas protiproudu čtete, jestli se nemýlím. Ano, ano, Soděla to čte velice často. Ano, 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 ano. Takže on určitě vaši čtenáři jako by tenhle rozhovor zaregistrovali i bez toho, že na to teď tady upozorňuju, ale jenom, že to je vidět, že to asi opravdu je jako živé téma už teď, v polovině srpna, jo, když už i vlastně protiproud si zve jako druhého hosta vlastně do pořadu té televize, pořadatele té demonstrace. No a Soňa Zikmundová mi právě o té přestávce říkala, že to viděla, že to sledovala. Aha. A že na rozdíl od úrovně videí pana Ladislava Vrábela, který dává ta svá videa na Facebooku a na sítě, a on, abych se přiznal, tak já jsem je viděl, některé teda, a on si tam protiřečí, protože si nepamatuje, co říkal před 10 dny a protiřečící, ale to je jedno. Ale tak pan Havel prej byl, jasně vidět bylo, že ví, o čem hovoří, že to má v hlavě srovnaný, a docela se jí ten rozhovor líbil. Jo, takže podívejte se na to, protože samozřejmě různí lidé mají různou úroveň a je potřeba si vždycky vytipovat ty, o kterých víme nebo poznáme, že nám mají co říci. Můžu, pane Kapale? No jistě, musíte. Jenom když už mluvíme o těch demonstracích a shromážděních a tak vůbec, já bych ještě zmínil jednu,
jedno takové shromáždění, které proběhlo. Proběhlo ve stejný den, jako bylo naše setkání v Příčovech. A za jiných okolností totiž bychom tomu asi věnovali daleko větší pozornost, ale poslední dobou už si všímám jednoho znepokojivého jevu. A totiž, že už jsme si jako na to zvykli. Vy už asi tušíte, kam mířím. V sobotu, když byli Příčovy, tak Prahou procházeli lidé, co si myslí, že mají být hrdí na to, že experimentují se svojí sexualitou a dávají prostě na veřejně najevo své všelijaké úchylky, odchylky a tak od normálu. A v těch prvních letech, kdy se Prague Pride producíroval po Praze, tak jsme ještě měli plno elánu a dělali jsme různé protiakce a veřejné protesty a vydávali jsme různé proklamace a stěžovali jsme si na velvyslanectví Spojených států a jiných ambasádách, které podporovali i finančně Prague Pride. Letos vlastně nikdo z nás, a ono to teda bylo dáno i tím, že ten den právě byly Příčovy, ale nikdo z nás se vlastně už jako nezmohl ani jsme si nepípli. Jo. Tak to tak dávám jenom do placu, jo, jak vlastně, a já jenom tak z médií vím, že se jedná o nějakých 50-60 tisíc lidí, kteří se po té Praze procházeli, ale celý týden předtím se tady prostě konaly různé velmi jako podivné akce, které možná nebyly jako na očích Pražáků, ale ukazují prostě, kam až daleko zašla ta liberální politika, protože prostě pražský magistrát, ale i různé státní podniky nebo v části státní správy nebo velké podniky typu Škoda Auto a podobně, jo, tak to vlastně financují, jo, celé tohleto. A že bychom se opravdu měli zamyslet, jako co s touhletou hydrou dělat, protože když už, já jsem zrovna shodou okolností ten týden procházel Karmelickou ulicí, tam sídlí ministerstvo školství a tam vedle české vlajky nad vchodem do ministerstva, tak vedle české vlajky nevisela, jak jsem očekával, ukrajinská, že jo? Ale pan ministr Balaš si to vyžehlil, tu absenci ukrajinské vlajky, tím, že tam prostě visel jiný prapor, a to duhovej. Na budově ministerstva školství. Ministerstva, které má jakoby za úkol pečovat o nějakou formaci, intelektuální, mravní formaci vlastně dětí, mládeže a tak dále. A tohle jasně ukazuje prostě, do jakého marazmu jsme se to dostali. Jo. Ano. Máte pravdu a je to přesně podle notiček nového světového řádu. Já před 9 lety jsem o tom hovořil, že tohle to bude následovat, a v roce 2015 jsem tady četl Štrasburské memorandum a tehdy mě lidi v diskuzích nadávali a uráželi, ona to je pravda. Takže ano, proti tomu bychom měli protestovat, ale ono to je taky, a to je moje otázka, jestli to není tím, že ať si tam ti šílenci prezentují, co chtějí, normální lidi to zkrátka ignorují. Mm-hmm. Jestli to taky není to, že už to ignorují, že už to je tak profláknuté, že už na to lidi kašlou. Možné to je, možné to taky je, no, že to není, že by to, no, ostatně vidíme, že v poslední době se jim ani téhleté jako jinak mocné lobby vlastně nepodařilo legislativně prosadit to, čemu říkají manželství pro všechny a podobně. Takže je pravda, že oni jako v poslední době žádných výrazných politických úspěchů nedosahují. Takže možná to může být jako i dáno tím, že víceméně ano, že už nad tím lidi mávnou rukou, ale ve skutečnosti se vlastně o to jako nezajímají. No. Ale já se spíš obávám, proto jsem zmínil i to ministerstvo školství, jo, že Prague Pride nebo pochod, to je událost, která je jednou do roka. Že?
A navíc to jsou prostě spousta lidí z ciziny přijede, že jo, to nejsou vlastně jenom lidé odsud a kteří během toho léta taky díky tomu, že nemají žádné rodiny, že jo, takže oni mají plno času a jezdí si po Evropě z jednoho festivalu na druhý. Tak tohle prostě je záležitost, řekněme, jenom těchto letních dnů a pak to jako vyšumí a nic, jo. Ale ta agenda, ta propaganda, to všechno tady prostě zůstává a jde to právě do médií, jde to do těch škol, jo, a snaží se to v podstatě působit prostě na veřejnosti i jakoby méně nápadnou cestou prostě, než jsou tyhle ty jako veřejné demonstrace. Tak teď je mu telefonát. Jenom jsem to chtěl zmínit, jo, protože i to je jako jedna z demonstrací letošního léta. Ano, ano, ano. No, tak jenom, aby to tak nezapadlo. Tak, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapele, zdravím pana Semína i jeho velikou rodinu. A já se chci poděkovat za skvělý pořad a chci se zeptat právě na tyhle ty, co se tady to všechno děje. Ten 3. září, to je vlastně poslední možnost před volbami, protože já jsem dostal tu informaci včerejší, že tohle jsou poslední volby. Příští rok volby nejsou. Žádné volby se příští rok nekonají. Takže tohle to je opravdu poslední možnost nějakým způsobem tu vládu svrhnout. Nebo prostě nějakým způsobem odstranit z toho vedení. Protože říkám, příští rok volby nebudou a oni jak tyhle ty volby projedeme, jakoby občané České republiky, tak to bude velký průšvih. Velký průšvih a bude to boj, no, ale no, jasně, říkám, Pepo, to je jasně. Opravdu důležitý. Pepo, díky za informaci. Taky, jo, taky. Mějte se hezky, na shle. Ano, díky, je to na shle, tak. No, taky. No, ano. Takže to nebyl dotaz žádný, v podstatě to bylo konstatování, ale mám tady dotaz přímo na Příčovi. Zdravím všechny, já mám dotaz, proč zatím není na internetu k dispozici záznam panelu číslo 4 Mladá generace v alternativě. Děkuji předem za odpověď, Ruda z Prahy. To je zajímavá otázka. No, ten dotaz by měl směřovat asi na TV Raptor. No, protože TV Raptor točil vlastně ty Příčovy stejně jako v těch letech předešlých, ale z nějakého důvodu prostě není natočen ten 4. panel. Ale natočen je, protože tam byli jako jiní s kamerami a takže slyšel jsem, že už to jako někde koluje, že některé ty záznamy už mezi lidmi jsou, ale není to prostě pohromadě, tak jak jsou ty předchozí ročníky, že to má jako Raptor od první minuty do poslední, tak teď má vlastně ani nemá ten první panel, není celý Raptorem pokrytý, pak je celý ten druhý, třetí panel a ten 4. panel není vůbec. Jo, takže, ale zároveň část toho natáčela tuším Nová republika, pak tam byl ještě, ale já si teď nespomenu přesně na to, kdo to byl. Jo, čili je možné taky se obrátit případně na paní doktorku Tomkovou s dotazem, přes ten web příčovský s dotazem, kde se teda ty záznamy dají sehnat. Ale jinak jsem si všiml, že jak pan Kubásek, tak i Matěj Gregor z odchodu, tak minimálně ty jejich příspěvky mají na svých vlastních stránkách. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer přeji. Desítky let se ropa na burze platila v dolarech. Solidní v očích je Američanům Severní proud 2 placený eurem. Proto budeme platit ruský LNG dovezený loděmi v dolarech. Otázka. Udrží sebevražda Evropy kolaps dolaru? Děkuji za pořad, Vojta. No tak já myslím, že já si nejsem jistý tím, že by ta platba probíhala v eurech, ale to není ani tak podstatné. Já si myslím, že Američanům Nord Stream byl trnem v oku z toho důvodu, že posiloval tu spolupráci mezi
Evropou a Ruskem. A to, jak dobře víme, je vlastně dlouhodobý geopolitický strategický zájem Spojených států vrazit klín mezi Evropu a Rusko. Nepřipustit vlastně vytvoření té euro, řekněme, asijské nějaké hospodářské spolupráce a používat vlastně Evropu jako nástroj boji proti Rusku. A z toho důvodu si Američané vlastně vynutili zastavení nebo nepuštění plynu, nesprovoznění toho Nord Streamu. Otázka je samozřejmě, nelze vyloučit, že v případě opravdu vážných hospodářských nějakého zhroucení ekonomiky v Německu, nakonec Němci nevypoví Američanům poslušnost a prostě neotevřou kohoutky a nenechají ten plyn téct. Jo. Ale to je prostě otázka, samozřejmě to je potom to je jakýsi vyhlášení války Spojeným státům. Jo. Ale to by podlomilo pochopitelně tu pozici hegemona a o to tady jde. Jo. Protože vlastně po celou dobu, řekněme ta poválečná desetiletí, tady byl jako jasný hegemon světový, dolar jako finanční, jako rezervní měna a spojená mimo jiné právě s ropou a tak. Takže ve chvíli, kdyby se prostě Nord Stream spustil a Evropa našla zase začala spolupracovat s Ruskem, notabene, kdyby se teda přestalo obchodovat v dolarech, no tak to samozřejmě znamená definitivní zánik vlastně té americké hegemonie. Jenom dva krátké vstupy k tomuhle tomu tématu. Za prvé, Německo je stále okupovaným státem, poraženým v druhé světové válce a není tam podepsána mírová dohoda. Jo, to znamená, že Spojené státy si můžou pořád chovat v Německu a nařizovat mu z pozice okupační vítězné armády. Proto taky každý nově zvolený kancléř od konce druhé světové války musí jako první jet do Washingtonu pro notičky. To je jedna věc. Druhá věc, tady se jednalo o to, proč vlastně už vznikla druhá světová válka. V údobí mezi první a druhou světovou válkou se začala spolupráce mezi Sovětským svazem a Německem a dokonce šla tak daleko, že si nejenom Rusové dodávali suroviny, Němci dodávali zařízení a výrobky, ale dokonce si navzájem studovali tam i důstojníci. Proto museli v podstatě tajné služby Spojených států, ale především MI, anglická, to byla jiná tedy, anglická, rozmíchat druhou světovou válku, protože pro Spojené státy a jejich nohsleda Velkou Británii je naprosto nejhorším scénářem spojení Německa s Ruskem. Kdyby se Německo s Ruskem hospodářsky, politicky hodně zblížilo, tak to bude takový evropský hegemon, který odolá všem v podstatě atakům Velké Británie a Spojených států. Proto ten Nord Stream 2 nesmí být spuštěn. Ale jak říkáte správně, pane Semíne, už máme takové informace o tom, že německý průmysl, ten by skolaboval, zkrachoval, no a němečtí politici budou muset prakticky začít nějakým způsobem o těch dodávkách jednat. Uvidíme. To možný, je to možný. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Tak plynu prý bude v zimě dost, ovšem ne zemního, ale slzného, píše paní Zapletalová. Takže ano, to je velmi vtipné. Ale zeptám se vás v této souvislosti, pane Semíne. Neobáváte se toho, že na podzim a v zimě, až začne
opravdu lidi mrznout a ceny potravin vylezou zhruba o dalších 100 až 120% a lidi budou chtít opravdu i přes zimu jít do ulic, pak už by to bylo opravdu na defenestraci. Neobáváte se toho, jak nás pomalu připravuje mainstream, že vyhlásejí zase pandemii koronaviru a lockdownem nás zavřou doma pod pokutami milion korun nebo do životního vězení, aby se zamezilo demonstracím? To nelze vyloučit. I když osobně to by museli opravdu mezi lidi vypustit většího krakena, než byl ten dosavadní. Jo. A aby to zafungovalo, jinak si myslím, že jako lidi, nebo hodně lidí nebude ochotno jakoby podruhý na ten špek jako skočit. Ale důležitější je něco jiného, co jste zmínil. Oni se pokusí vládnout prostřednictvím stavu nouze, výjimečného stavu. To si myslím, a to už zaznívá teď, že jo. Oni sice říkají, plyn bude, ale nevíme samozřejmě, kolik ho bude, v jaké ceně bude, a úplně nelze vyloučit, že ho začnou nějak jako, že bude přídělový systém. A tudíž nějaký vysoký stupeň regulace zásobování plynem. Mm-hmm. A že vyhlásí takzvaný stav energetické nouze. Tak jako jsme tu měli stav nouze zdravotnické, covidové, že jo? Tak stejně tak, a ono nakonec už se delší dobu taky mluví o tom, že jo, v těch nejpokrokovějších státech, co se týče té zelené ideologie, že je zapotřebí vlastně zavést i klimatické lockdowny, aby se lidi to jako, aby tolik nejezdili autama, že jo, aby prostě neničili životní prostředí a kdesi cosi, takže je taky zapotřebí nějak regulovat ten pohyb lidí a než aby chodili do práce, tak bude lepší, když zase jako budeme pracovat z domova a nakonec ty školy si to taky vyzkoušely, jak vypadá distanční výuka, že jo, je zajímavé, že skutečně i teď přes léto jako řada škol prý měla jako školení nebo připravuje svoje učitele na to, jak jakoby prohloubit ještě ty znalosti získané jako z doby toho covidu, pokud jde o distanční vzdělávání, jak kdyby se právě to školství připravovalo na nějaký jako zvláštní režim, jako kdyby se to mělo zase v nějaké podobě opakovat. Jo. Ale tentokrát si myslím, že to klidně může být jako z důvodu energetického stavu nouze, kdy se prostě kvůli tomu, že nebude plyn, takže se zavřou školy, jo? že děti, aby neseděli v promrzlých školách, tak budou sedět v polopromrzlých pokojíčcích, že jo, ve svých bytech a tak. A 18 stupnech tepla. Ano, že jo, a teď ministr Síkela vymýšlí vyhlášku na to, jak se mají sousedi udávat mezi sebou, jestli náhodou někdo netopí trochu víc, nebo no, naprosto absurdní zase opatření, které notabene jsou vlastně ani nevymahatelný fakticky, že jo? Protože jako nelze jakoby nějak objektivně měřit pokojovou teplotu, jo? Nemáme tam žádné měřáky a teď ještě ta vyhláška obsahuje takové pikantnosti, jakože jiná teplota má být v koupelně, jiná v předsíni, jiná v ložnici, jo? Čili to samo o sobě je vidět, a to je podobně jako s covidem, jo? Že je neuvěřitelná představa těch lidí vlastně z těch ministerských pozic, to jejich, jak bych to řekl, jak se míjejí s tím reálným životem, obyčejných lidí, že si vůbec neuvědomujou, že tyhle věci ani nelze jakoby provádět, vymáhat a tak dále. Ale vem to čert, nakonec ono jim jde primárně o to, aby mohli řídit tu společnost, ten stát, prostřednictvím právě toho výjimečného stavu. Protože to posiluje exekutivu. Potlačuje to víceméně možnosti poslanců, to znamená vlastně té zvolené části politické třídy, která reprezentuje nějak jako nás voliče, že jo, tak ty vlastně během těch
toho výjimečného stavu mají silně omezené kompetence. Jo, a v tu chvíli vlastně si ta vláda může opravdu dělat téměř, co chce. Tohle jsme přece zažili s covidem, že ta vláda neměla žádné vnější omezení. A když už se podařilo prostřednictvím nějakého soudního rozhodnutí něco napadnout a soud prohlásil, že to je protiústavní, tak to ministerstvo stejně na to kašlalo. Jenom tam prostě změnilo pár slov a jeli dál ve stejném režimu. Jo. Takže vlastně ono jim vyhovuje vládnout prostě prostřednictvím těch nouzových nebo výjimečných stavů. Tak v tomto smyslu, i kdyby to neměl být COVID nebo nějaká jiná infekční choroba, tak si myslím, že to bude právě ten energetický stav nouze, kterým oni nás budou nutit zůstávat doma, nechodit do práce, do školy a budou omezený, já co já vím, že čas, kdy člověk může jít na nákupy a kdy si co smí koupit, podle toho prostě, jestli vůbec bude energie na toto někde skladovat a dovážet a podobně. Tohle všechno může nastat. Další dotaz, nebo spíš informace. Dobrý večer, pánové. Na posledních dvou videích pan Vrábel hovořil o SPD dost opovržlivě a výsledky její činnosti zhodnotil jako 0-0-0. Jejího předsedu přitom okatě zesměšňoval. Určitě v tom bude ještě pokračovat. Podle mne chce Vrábel demonstraci před volbami zneužít k diskreditaci SPD, píše Karel z Prahy. Než, pane Semine, vám dám slovo, tak jenom řeknu jednu věc. Pan Ladislav Vrábel kandidoval ve sněmovních volbách v říjnu 2021 za Jihočeský kraj na prvním místě na kandidátce Otevřeme Česko chcípl pes. To znamená, že cílí zřejmě na elektorát voličů SPD. Prosím, pane Semine. No, já je neviděl, ta videa. Tak jako musel bych si poslechnout. Já je viděl. Kdybyste je viděl, ano, jo. Takže ano. Já, znáte můj názor, tak to znamená, že já to považuji za chybu. To neznamená, že člověk nemůže mít výhrady prostě k různým postojům nebo činům představitelů SPD. Jsme ve svobodné zemi a i mezi vlastenci mohou být různé názory na to, stejně tak jako někdo nám může oprávněně vznést nějakou námitku ohledně, já nevím, příčov nebo nějaké demonstrace, tak stejně tak je samozřejmě dovolené mít nějaký kritický názor na politiku SPD, ale považuji to za hroznou chybu před tou demonstrací, i z hlediska toho svolavatele, jo? Protože mu jde přeci o to, aby i ti voliči SPD, kteří, když se podívají na to, co chce ta demonstrace, čeho chce dosáhnout, no tak to přece konvenuje i voličům SPD. Tak opravdu tady nerozumím, proč by ti organizátoři, nebo tento organizátor, protože já se znám osobně teda s Jiřím Havlem a ten, pokud vím, tak ten má postoj jiný, jo. Takže mě to překvapuje, trošku se podívám se na ta videa a bude-li to v mých silách, tak se pokusím v tom něco udělat. Jdeme dál. Pane Kapale, pane Semine, děkuji moc za pořad. I pane Semine, sleduji Facebook, kde se velmi diskutuje o demonstraci 3.9. Lidem z diskuze jde hlavně o účast na demonstraci. O těch volbách se nemluví, bohužel, a nešetří kritiku SPD, ta jednota tam chybí. Potřeba sjednocení tam chybí, píše paní Marie a dodává. Pane Semine, prosím ještě, bych se ráda zmínila o jeden poznatek. Při zmínce Raptora Žarko jistě dělá záslužnou práci, ale nesnáší SPD a Tomia, a letitý tento předsudek dává do veřejného prostoru neustále a ovlivňuje lidi, kteří se na demonstraci chystají, píše paní Marie. Zase nevím, no. Sám Facebook nemám, moc jako nesleduju to, co se kde takhle, ale
Pokud jde o Raptora, a tak ten čtvrtý panel, který není natočený, tam nikdo z SPD nebyl. Jo. Čili naopak třeba Žarko natočil to vystoupení Jiřího Kobzy. To jako na internetu je. Jo. Takže je možné, že má nějaký konfliktní vztah s SPD. Nic o tom bližšího nevím, ale v tom, jak jako zaznamenával Příčovi, tam se to nějak neprojevilo. Jestli ani neznám, vlastně teda nevím, jak se vyjadřuje na konto té demonstrace, no, tak říkám, zase se budu opakovat, považuji za důležité, abychom prostě ty svoje výhrady, které jsou určitě jako legitimní a mnohdy, abychom před tou demonstrací je zbytečně prostě neakcentovali. A teď jde o to ukázat, že tady je nějaká síla, která prostě tu pětikolku prostě z principu odmítá. A víte, já to prostě vidím tak, že jako si dovolím použít takovou analogii jako s kriminálem. No tak my jsme se v podstatě dostali za těch 30 let prostě do kriminálu. A chceme se z něho dostat ven, aby se prostě naše zem mohla zase svobodně rozvíjet bez nějakého diktátu zvenčí. A je pochopitelné, že my jako vězni máme celou řadu jiných názorů na to či ono. Ale v tu chvíli nás přece spojuje jeden společný zájem, dostat se z toho kriminálu ven. Tak si musíme navzájem pomoct, rozdat si ty lopaty, krumpáče, a prostě koordinovat to naše úsilí, abychom se z té cely, z toho vězení, dostali zase na svobodu. Až budeme zase jednou na svobodě, tak si to tam zase můžeme klidně jako rozdat. Jo. Ale abychom se mezi sebou hádali, přeli, kdo je jako lepší, kdo je takový nebo makový, ve chvíli, kdy ještě nemáme ani centimetr té zdi odlouplej, tak mi přijde prostě, že to je prostě dětinský. Tak ono to není dětinský, pane, to jsou zásadní věci a ty informace mám dokonalé a hluboké. Ale naprosto s vámi souhlasím v tom, že v současné době, a budu teď citovat, já už jsem to tady říkal několikrát, ale tady to je na místě, citovat Winstona Churchilla, známého to odpůrce komunismu jako takového, jako doktríny, a nenáviděl Sovětský svaz. A když mu vyčítali novináři v Británii, že se spojil jako spojenec právě se Stalinem, se Sovětským svazem, tak jim odpověděl tou okřídlenou známou větou Winston Churchill. Když chci porazit Lucifera, spojím se i s čertem. Je to pragmatické, pravdivé. A proto tvrdím, že i když jsou tam opravdu některé takové, řekl bych, animozity, anomálie, nevraživosti, já nevím, co ještě, tak přesto se musíme jakkoliv spojit, nechat to být na později a jít proti tomu Luciferovi. Ano. Tak. Co byste k tomu dodal? Já jsem k tomu dodal svoje ano. Takže bych to asi nerozváděl, že bych v podstatě jenom hledal zase jenom trochu jiná slova pro to, co jsem tu už několikrát řekl. No, že no prostě proto opravdu jako nezbývá, než hledat i toho společného jmenovatele. Každý, aby trošku ustoupil malinko do pozadí se svojí potřebou se nějak stylizovat do pozice toho prostě, kdo je lepší než ten druhý. No já vím, že to je těžký, protože fakticky to tak je. Někdo je úspěšnější, někdo je neúspěšný. Někdo je blíže pravdě, někdo je jí vzdálen. A to jsou všechno přirozené rozdíly, které jako zase se tvářit, že neexistují, no tak to by taky nebyla, to by taky bychom tím nikomu neprospívali, ale v tuhle tu chvíli máme společný zájem. Jestli cílem té demonstrace je zabránit víceméně devastaci naší země touhletou vládou, no tak pak jsme-li skutečně my všichni, ať už jsme ve stranách všelijakých, nebo vůbec v žádných nejsme, jestli je tohle náš společný zájem, tak pojďme hledat
společné prostředky, jak tohle toho cíle dosáhnout. Protože jako budeme-li to dělat každý jenom za sebe, bez spolupráce s těmi druhými, no tak tam je výsledek zcela jistý, že jo? Tam se nám to, pak se nám to jako určitě nepovede. Takže to byla závěrečná slova, vážení přátelé, našeho dnešního hosta Michala Semína. Pane Semíne, díky, že jste si na nás udělal čas. Jenom bych připomněl, nezapomeňte na svůj slib, že budete hovořit o tom, co je potřeba říkat těm lidem na té demonstraci. A to jsou ty volby, protože to já vidím jako účinnou zbraň. Ta vnitřní rozpolcenost té pětikolky, aby se sežrali navzájem zevnitř. To je důležité. No a budu se těšit, když se podívám, že tam na tom Václavském náměstí bude hodně lidí. Já vám moc děkuju za pozvání, pane Kapale. Těšilo mě po čase si takhle skvěle popovídat s vámi a děkuju všem posluchačům, zdravím všechny ještě jednou, přeji pokojný zbytek léta, no hodně kuráže do těch dalších měsíců, které nás čekají, no a těším se, že se potkáme na tom Václaváku. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Michalem Semínem, jedním z panelistů nebo moderátorů Příčov. No a já jenom musím připomenout, že i když je zítra pátek, tak zítra od 19 hodin máme opět po, já nevím, téměř 1,5 měsíci společný pořad se studiem Studio Beta, se studiem Berlín. Bude to, já se jenom připojím, bude to Studio Berlín hlavním vysílatelem, takže kdo nás budete chtít se Zdeňkem Chytrou poslouchat, tak si nalaďte svobodné rádio zítra od 19 hodin. Ode mě to je dneska všechno, přeji vám dobrou noc.